Aďo. Vím, co pro tebe mám. No, děkuju, to je krásný, kámo. Co slavíme? Co slavíme? Vyšlo video na českém kanále. A jo. Jako takhle budeš celou dobu, jo. Víc, já vlastně ani nechci, kámo. Co budeme dneska dělat? Dneska se podíváme. Dělat... Dneska se podíváme na TikTok. Sledujete TikTok? Já sleduju TikTok. Našel jsem tady nějakou vtipnou TikTok kompilaci. Bude to ha. Bude to hodně vtipný, kámo. Dobrý, hele, jdeme na to. Tohle je můj kámoš Jack. Jako kámo, ale to je v pohodě. To je super. Já myslím, že to road legal? Jako, oh. Kámo, já, mě to... 60 km/h. To skoro může na dálnici. Já myslím, že to vydal na dálnici. Jako, myslím si, že by... Jako nemáš tam ty... Počkej, co dělá? To je kapota. Kámo, ne, jakoby to je dobrý, jenom... To je jako zajímavý. Já se jenom bojím o tu nosnost, kámo. Je ten velký airbag. Víš, je zbílek, jako ryby, chápeš? Co ryby, no? To bylo všechno, kámo. Jako... TikTok je úžasný, kámo, to je revoluční. Kámo, ne, tam bude určitě něco dobrýho, já tomu věřím, kámo. Mluví anglicky, já tomu nerozumím. Já taky neumím anglicky. Já, mě to, no habla español. Můj kámoš chtěl Photoshop, ok, tak uvidíme, co z toho vypadne. Ok, chtěla ho vyphotoshopovat pryč, ok. Wow. Jo, on jí podvedl, ok. Oh. Takže ona ho prostě takhle, ta nosnula. Oh, ne, podívej na to, jak jí katuje. To je škoda, bych dal vedle ní Šreka třeba, kámo. Že, kámo? Ježiš, tady krič, kámo, abych tam dal Šreka, kámo, nebo ne, něco. Ne, počkej, to ještě pokračuje určitě. Nepokračuje. Okej, okay, dal do lesa a dál. Kámo, to je fakt hrozný Photoshop, kámo. Jím si užívej svůj Insta serotonin. Kámo, tak to ne. Radio, já to takhle nechám, kámo. Kámo, ne, když počkej. Když si rozbiju telefon, tak to bude vtipný, ne, kámo? Ne, jako nebude tak... to vtipný, prosím tě, nedělej to, víš já co? Myslím, já napravím, vtipná. Já napravím, kámo, já napravím tvůj... Ty zhodil, proč bys to dělal, kámo? Já se na něj nechci dívat, kámo, do té doby, než si ho vezmu, tak je to Schrödingerův telefon a nevím, jestli je rozbitej nebo ne, je to v pohodě. Hele, Radio, já nevím, jestli si uvědomuješ, prostě ten týpek, on neměl, nebo kdokoliv to dělal ten Photoshop, mě se to prostě nelíbilo, jo? Nevadí, když ne, musím sledovat. Já si myslím, že počkej, já si myslím, že jim uděláme radost. A i ty ženský, já si myslím, že ona eventuálně spojí na tohle video. Pro mě to je jenom další TikTok, jako. Jo, přesně si, že teď děláme TikTok, kámo. Já si myslím, že to bude fakt dobrý, kámo. Počkej, denní vteřinku. Jo, já mám pocit, že ona prostě potřebuje Šreka ve svém životě. Tak jako vždycky, když mi řeknu, že jdem natáčet reakci, tak já se těším na to, co to zrovna bude. Dneska jako jsi mě fakt nesklamal. Jo? Počkej, kámo, já to ještě spravím, jako. Já si myslím, že já fakt jako. Můžu k tomu pak napsat fanfikci? Ale já si myslím, že pro. Job well done. Jako uznej, kámo. No, že prostě podívej se na to její. Počkej, teďka ukážu before a after, jo. To trvalo třeba 2 minuty. A kámo, podívej na to její, když to je úplně nechutný, kámo. Prostě jako promiň, ale jako... Strom, kámo, strom. Jakou ženskou uspokojí strom? Fakt mi to vysvětlete. Tohle je before, kámo, když to je prostě... Oh. Kámo, to je úspěšný život. Tohle má 25 milionů, ok? To už bude dobrý, ne? Jako je to 3Dčko, ale to vůbec ničem nevadí. Že, no jasně, no. Ale ne, kámo, to je pěkný. Jako ne, tohle už konečně už se někam dostáváme, kámo. Ty vole. Dobrá. Bro, OK. Xbox, já chci Xbox. Jako, kámo, tak bohatý ještě nejsme. Se uklidně. Ne, ne. A on to zachrání, kámo. Jo, on hodí to pryč, nebo co s tím já, nebo umře s tím Xboxem. Jo, kámo, ale když nějak to spadne do vody, kámo. Pleska, tak dobrá práce. A jo, ty vole, tak to byl outplay, kámo, tohle. Tak to dělám každý den, víš co? Jo, já taky. To není jakoby... Ok, tak jo, co tady máme dál? To vypadá hodně, Shooter. Vypadá strašně přirozeně tohle celý. Že? Gangnam Style, yeah, to je můj oblíbený kamo, meme. Mraz po zádech, normálně z toho najíždí. Let's dobrý, pojďme dál. Ok, to je hodně schodu. Proč? Jako na ulici se dějou fakt zajímavé věci. Jako ty, proč tě to hlavně napadne tyhle věci? Stačí jenom otevřít oči a pozorovat. Tyhle věci se dějou pořád. Kam se ten TikTok fakt zhoršil tý doby, jsme se na něho dívali. OK, tak tohle bude dobrý, kámo. Ty vole, Beyblade, kámo. Ty vole, to je fakt hodně. Ten jede, bomby. A jako zabije to potom teda, ne? Co s tím udělá, kámo? Já to nechápu, jako jen tak? Jako ty chceš jenom omeletu, ale dostaneš tohle. Co to bylo? Mu dala prostě vodu? A měl Ferrari. Aj, to nečekala. To nečekala. Zlatou kopka, ale ona dneska neusne, chápeš? On sbírá petku, jasně, ale ona mu dá taky petku, protože si myslí, že je to social worker. Ajo. Ajajaj. A má červený auto. Pej, tady je to, že recykluje jeden. Target, ok, jasně, jsou to odpadky. Ježíš, tam miluju tady tohle. Kdo je to tam dal, to je... To je tak hrozně, to je tak extrémně špatně stýžnutý. Jako já jsem třeba špatný herec, jako to já nebudu říkat, jo, teda já jsem dobrý herec, ale jako jsem špatný herec. Ne. Mně to přišlo jako naturální. I ta, jo, přišlo ti to naturální. A ta její reakce. Ten telefon tam byl náhodou, víš co? Jako to je... Když zrovna spadne, začne natáčet a najednou... Kamo, tak tohle bylo dobrý, pojď. To je konečně rozumná zábava. Kamo, Ježíš Maria, na tohle jsem čekal. Mně tak štěje, že jsem nevyrůstal. Kamo, proč tohle nenapadlo? Proč jsem...
A, ty jsi to skvělý, kámo. Ty vole, kámo, i jajka nás rozničí v tak... tomhle. To tak dobrá, kdy tě udělalo, kámo, to by... Ty vole, dobrý strike. Já nevím, no. Kámo, tohle je skvělý. O, to je skvělý. Ti úplně má rozbíjet tu, ne. Že on to sama vystřihl. Nebo to zakres nakresl, já si myslím, že to vystřihl. Co, jdu se dívat, ne? Okay. A co, to trefí jako něco, nebo? Efekt divnej oční kontakt, jako, co tady má. A pak si, a co, co udělal? Jo, udělal brank. Ježiš, má to mít taky. Kamu, vůbec cítím prostě můj, moje šla, všechno kamo v těla, že mě prostě se roztrhlo. O, ta šla přes 180, kamo. To není jako úplně, to není okej. Okay. Ty vole, oni udělali backflip na nás, ty vole, dobrý. Beko? Co udělá ona, co udělá ona? Jasně, okej, skáče do... Je to tutoriál na backflip, už to chápu. To bych taky potřeboval, kámo. Jasně, dáš si nohy ke kozám, to zvládu. I can do that, pak vidíš kotrmelec pozadu. Já čekám, kdy tam přijde jako ten twist. Jsi udělal všechno dohru. Na poprvé. V životě nedělala backflip. Amazon Prime. Jo, to je moje oblíbená služba. Jo, tohle používáme furt v Česku, protože tady rozhodně je. Jo, to je, já miluju Amazon Prime. Okej. Okay. Typek, co to dodává. Zaklepe. Yes. Víš, kámo, to bylo to video, co jsi dneska říct. Kámo, to je... Jo. To ani něco připomíná v Česku, nechci říkat co... Jak šat to... To, je, to bylo dobrý, to bylo dobrý. To byl první dobrý TikTok, kámo. Kámo, tak tohle bych chtěl strašně zkusit. Jako, já bych to nechtěl uklízet. To bylo mega, okej. Okay. To bylo v klidu. To už klidu nevím, jestli bylo, kámo. To je jako v okostrč tohle, no. Okay. Damn! Jo, fakt bych jako chtěl... Chtěl bys umět vykulit ty oči takhle? Já jako definitivně, kámo, nebo bych si chtěl takhle umět sežrat obličej, to je jako... Já bych nechápu, jak to udělá. Máme hrozně, on vypadá fakt dobře, že u toho. Jak si lidi, co jsou vysocí, berou vodu a nízký. Malí lidi. No jako když jsi short nebo tall, kápeš. Já jsem krátký, já můžu potvrdit, že takhle si... Tohle, takhle beru vodu, no. Takhle chodím pro vodu, no. Když jsou 2 hodiny ráno. A jdeš další, a den, další den škola. Oh, škola? A se uslyšíš. Oh-oh. To bylo rychlý. To bylo dobrý, já budu pěkný kat. Ano lidi, spadlo nám to. Kamu, proč to máš takhle přidělaný? Takhle? Jak to chceš? No prostě to nedrží, jako proč to no, protože spadá. Prostě, kamo, a víš ceny, určitě to stalo třeba 500, kamo, nebo 400, kamo. Já pak to bylo drahý. Já měl za 100 a funguje mi perfektně. To je super. Oh-oh, this does not look safe. Ty vole, to je... Ale není bezpečné. To je český kanál, kámo, to je to řekl na schvál, jo. Ale lidi řekl, oh my god, pak si neumíš česky, aha. Oh, kamo, ale to bolelo, to bolelo. Jako, ale kamo, ne, ne on to chtěl, on se natáčel, on udělal... Co jako čekal, víš, jako tam... Ty vole, kamo, to, já bych, to by mě neberalo. Krásný kolo. Počkej, what, co je to za zařízení, kámo? Ten nový Elon Musk taky tohle, ty vole. Kámo, to je drifťák. Ty vole, jak líznul to auto, dobře. Já bych se trošku bál, ale kam drifťák? To je pimp ride jako. Co dělají? To soutěž jako v plejtvání kapesníkama nebo... Oh, to mě trošku vadí. Jaká je pointa tohohle? Prostě... Udělal jsem větší bordel. Asi jo. Oh, úplně, ano, to je satisfying, kamo, celkem. Jako... Yes, jako... Je to úplně na nic. Je to zrtná škoda. Oh, to se s tím nedělá. To... Oh, dobře. Oh, oh. Ne, jako důležitý je se snažit. Já myslím, že je to elektrický šok, nebo? Já nevím, ale podle mě neví, co má dělat. Podle mě neví, jak z toho dolů. Zabodni to do země, kámo. Zabodni to do země. Do země. A drží pak dlouho. Jo, jako jo. Pěkně. Našel... Kámo, jako asfalt. No nebo jako, no dobře. Asfalt je trošku tvrdší, no, to je pravda. Kámo. On yeah. Neviděli jsme to už. Ježiš, to je skvělý, kámo, to je zvířatko. Kámo, myslím, jsme se už na tohle dívali, ale možná ne. To je to taky fake. Dobré, na nyní. Reálně jde na motorce? Jasně, ne. To je dobrý, to je... Přijde jak to? A jo! To je, jsou kreativní, kámo. To je kreativní jako způsob. Kámo, to je geniální. Oh, beer pong. Bro. Kámo, to je přesně... Jediný vibe, co potřebuji život. Kámo, musíš se přidat, jako. Jo, co jako dobrý. Chceš dělat ten moment? A kapela. Gone and keep these pennies to myself now. Tak jo lidi, a děkuju, že jsme se zase viděli u něčeho přínosného. Bylo náročný, kámo. Bylo to náročný pro nás, bylo to náročný publikum. Rád jsem vás viděl, tak zase za měsíc dělám se. To byl vtip, okej. Okay. Dejte subscribe.
Jo. A Vedry Anna taky? Ten ještě nenašli, oh. To dobrý, ještě to neobjevili. Jo. Oni se začnou všímat, až přestanu vydávat na česky. Já doufám, že vyjde nová chálka mimochodem. Já chci nový jídlo. Díky moc, že jste se dívali a nezapomeňte se podívat i na video, co jsme točili k Vedrymu, protože tam byl naprosto skvělý video. Zase jsme si udělali spoustu zábavy, spoustu radosti a vydám, já nevím kam, co tu dělat. Zabíce. Asi jo. Zatím. Čau.